Po stisknutí klávesy S se nám v místě vedle kurzoru zobrazí nástroj Toolbox. V tomto panelu můžeme vyhledávat potřebné příkazy bez toho, aniž bychom zdlouhavě projížděli všechny rozevírací nabídky. Do tohoto panelu lze také přidávat oblíbené příkazy a mít je tak vždy po ruce. Daný příkaz vyhledáme a pomocí šipky jej přidáme do oblíbených příkazů. Pomocí křížku pak můžeme příkaz odebrat. Případně můžeme příkazy přeskládat pomocí jednoduchého přetažení myši. Změnit lze také velikost dialogu. Nabídka toolboxu se mění v závislosti na prostředí, ve kterém se nacházíme. Ve skice jsou potřebné nástroje pro skicování, v modelu pak nástroje pro modelování. Stejně tak je tomu i v jiných prostředích. Tento jednoduchý nástroj vám tak pomůže výrazně zefektivnit práci ve Fusion 360.